dámy a pánové Melonkové, vy všichni ostatní. Natačím to znovu, natočil jsem všechny ty záznamy dohromady, udělal jsem z toho jedno mega video a pak jsem si uvědomil, že tohle prostě není dobrý nápad. My se podíváme teda dneska na to, co nám řekne tady mistr, jo? A bude se jednat o Kulase, jeho dítě, potom o ohledně Adelky a jejich fotek, co unikly na internet, o to, jak se Adela chová, nějakým způsobem zmíníme i to, co se dělo v minulosti, prostě to bude nabité. A druhé video vyjde teda zítra, já jsem teda psal do karty komunity, a druhé video vyjde zítra, kde se dotknu ostatních věcí, které se za posledních 48 hodin staly. A já věřím, že ještě zítra, jak, jak, na potvoru, prostě zítra toho bude ještě víc, jo, a mě z toho roste hlava kolem. Já jsem fakt dneska přišel o půl třetí z práce a hned jsem k tomu sedl a hned jsem jel. A masakr, normálně jsem si musel dát pauzu, protože mi to přijde jako nechutnost, co ta Adela dělá. Každopádně my se vrhneme tady na tohle video. A tohle video od youtubera Kopačka potržitko Zidaná, jeho YouTube máte dole v popisu. A tenhle kluk, muž, chlap, nevím, bojový vrtulník, nevím, jak se identifikuje, v dnešní době je to velmi složité, tak má zajisté, má... Insight info, které já, který čerpá jenom z internetu a čerpá jenom z toho, co je veřejné, prostě nemám, jo? Takže klidně běžte na jeho YouTube, tam má ještě další videa ohledně Adely a určitě mu tam zanechte odběr, protože si myslím, že ten člověk má info, které nemají, nemají ostatní, jo? Některé věci v tomhle videu budou určitě vycenzurované, protože je nechci mít na YouTube, nechci, aby se zobrazovali na YouTube, ale on je tam v klidu má, takže... Pokud se vám ty věci budete chtít se podívat, tak si běžte podívat na jeho video. Já tady k tomu vlastně přidám jenom svůj komentář. Než jsem tohle natočil, tak během dopoledne, když jsem byl v práci, tak jsem mu napsal, jestli ty věci, co on má v tom videu, mohu použít. Dal mi k tomu svolení, za což moc jako velmi moc děkuju, protože když jsem psal Adele, i ostatním jako lidem, na které jsem reagoval, tak mi vlastně krom Davida Pražáka mi nikdo nikdy neodpověděl. Jo? Takže bohužel, ale ty jsi mi odpověděl, dal si mi k tomu svolení. Já ti za to tady dám prostě kredit navíc, protože si myslím, že je to, je to prostě fair. Jo? Tak se podíváme, to nám tady k tomu řekne. Jo? On tam měl prvních devět vteřin, tam na jenom nějakou předmluvu a pak tam má intro, to nás nezajímá. Jo? Dnešním, tématem, dnešním tématem je opět šupoholik Adel, Jan Kulás, v tom hlavně se hlavně podíváme na včerejší záznam ze streamu, kdy jsem měl na okinku Káju Lankovou a Janinku Pro. Jsou to sice staré věci, ale myslím si, že je třeba o nich mluvit, aby co největší spektrum lidí vědělo, co je Adela Záč, jak se chová a tak dále. Včera jsem do videa říkal, že mám nějaký hlasovky s Kulasem. Bohužel to nebyly hlasovky, bylo to audiohovory. Ale našel jsem něco zajímavější. Má docela dobré názory na ní, jo? Jakože a docela dobře se vyjadřuje. Dnešního videa. Obsahem dnešního videa si ukážeme jednu fotku, co mi posílal Kulas, kterou jsem bohužel už v tom chatu nenašel, je to smazaný, takže vám to nemůžu dokázat cílem, že bych nahrál chat jako v záznamu obrazovky. Předcházeli k tomu jistý dva hovory, které vám taky tady nemůžu ukázat, protože ty záznamy nemám, nedělal jsem je, nenapadlo mě to, ale tu fotku, tady ten screenshot, tady ten screenshot jsem si schoval na dobu, kdy mě je Kulas na... a ta doba právě přišla tímto bych chtěl požádat i tebe, Adelko. Prosím tě, hlídej si, co máš doma. Já už jsem to video viděl, takže já vím, co teďka přijde. Každopádně bych si kuláska trošku proklepnul s tím, jak to máš doopravdy, protože se tady ukázala jistá slečna jménem zlá Barbie. Kulás očividně dokázal, že tu holku zná, protože... K jist... tomuhle tématu se taky vyjádřím, protože je opravdu zvláštní, já teďka si úplně nepamatuju, co všechno řekl tady Kopačka jako ve svojem videu, ale měl jsem na tohle téma konverzaci ze spoustu lidma, ať už to byl Instagram, nebo to bylo jako na, mimo jako Instagram. A je zvláštní, že Kula stvrdil, že tu slečnu vůbec nezná, pak tu slečnu věděl, jak se jmenuje, dokonce vyplavali na povrch nějaké jejich konverzace na Instagramu, takže tam je to takové zaobalené lží. Za druhé, vychází to její těhotenství na přesně na dobu, kdy on dělal na té benzínce, což znamená, že by to mohlo být reálné. Ale já se nechci přikládat ani na jednu stranu, protože já nevím, mi, ta, mi ten profil, ta zlá Barbie na TikToku přijde falešný nebo jakože hodně špatně udělaný na to, aby, aby tomu věřil. Ale neříkám, že to nemůže být pravda. Já jsem prostě třeba teďka na té hranici mezi tím ano, ne a přikládám mu k tomu váhu jako pade na pade. Že to je prostě jak vrhmínci. No, Akorát, že vrhmínci, jak víme, ze Simpsonu není pade na pade, protože ještě to může skočit hrana, že jo? Nevím, no. Takže nebudem to pokecávat. Tady je ten screenshot z toho chatu. Tady tuhle věc budete mít zacenzurovanou. Jestli chcete se podívat, co tam teda bylo, tak si zajděte ke Kopačkovi na jeho video a podívejte se tam, protože já tyhle jako nechutnosti nechci mít na svém videu. Teď si pustíme ten záznam toho streamu, poslouchejte, kdo jste to ještě neslyšel, to je to zajímavý. Zajímá mě e, ta věc, co se týče ty tý Adély, jako by se to nějakou tou dobou, tak ona ti... To je ta slečna, která dostala od Adély nějakou finanční injekci, nebo respektive jako finanční pomoc. A ta slečna jí to prostě potom nevrátila. Ona to dostala, jako takže já bych, já třeba, kdybych mi Adela poslala, jako, i kdyby mi poslala pěti kilo, tak já bych jí to nevrátil ani za nic. ...jí vnutila nějaký peníze. Ono uh -huh. to tuším bylo kolem 50 tisíc, ne, pokud si nepletu, že jí poslala, pak jí poslala Macbook, nebo dala Macbook a to bylo všechno, ne, tuším, co to A teďka, teďka tě vydělá s tím, že to chce zpátky. No, takhle už jako, nebo zmiňovala někde, že jako bych jí to měla vrátit, ale vyloženě jako, že by mě nějak vydírala, že to chce zpátky nebo ne, to jako řekla, že ty peníze ať si nechám, že je to, ale chce nějaký ten Macbook, že jo, co mi dala a něco. Ale byl to dárek, jak nic nevracej, hotovo. Mě fakt zajímá, jako jestli předtím byla jako takhle hnusná, zlá, prostě sebestředná. Ale byla, byla. Tak. Její segra říkala, že má nějakou jako lehčí mentální retardaci, že jo, ale jestli jako vyloženě... Já mám taky no. lehkou mozkovou dysfunkci, já jsem normální. V rámci já mám zase poruchu, no, ale léčím se, že jo, chodím na. Jo, jako to je tež takové dneš, dnešní společnost, tím, že se všechno diagnostikuje, tak u každého člověka nalezneš nějakou nemoc, prostě, co se týče toho mentálního uh, zdraví. U každého. Si myslím, že každý dokáže v nějaké tabulce zapadnout. Pracovat sám na sobě, na svém prostě psychickém zdraví, no. Adelo, tady jsi to slyšela. Ne, ne, to není pravda. Není důležité pracovat sám na sobě. Důležité je sedět před TikTokem, brát dárečky, pouštět hauly na YouTube a potom brečet, jak tě nikdo nemá rád a že máš samé hejtry. To je ta správná cesta. Ano, stay strong, Adela. Dneska tam říkala něco o psovi, že se ho bude hlídat a já teďka nevím, který ten pes, jako jestli to je Riko, nebo jestli to je kulac, že jo? No. Hej, tohle, když jsem slyšel v práci, tak jsem zrovna vypisoval papíry ke kusům. Jo, a já jsem se začal smát, a teď co se díval kolem a doufal, že tam nikdo není, protože si o mě budou myslet, že jsem blázen. jo, Že oni si to asi myslí tak, ale to je detail. <laughs> ale tohle <je> jako <laughs> hlídá si psa nebo se. Tam je mít. Kuráše David, co se týče vlastně těch zvířat, je to starý téma, ale já ho budu furt pomírat, protože je třeba... Je to tak no, jako... to k tomu se taky vyjádřím, to se přesně právě stalo v ten den, co u nás byla v apartu nakupovat ty její úžasné naušničky, tak se stalo to s tím mort. Počkat, úžasné náušničky. teďka myslí ty na odhánění duchů? Nebo to už je moc jako nov, novinka a... Ona si předtím kupovala nějaké jiné naušnice. Jako ty na odhánění duchů, ty jsou extrém, teda. Čátkem. A Já, ona měl, to, to ona mrzlo, měl, to je... Jo, jo, jo. A právě, že ještě vlastně můj přítel jim pomáhal s Davidem jako zprovoznit to topení, ale bohužel už to bylo až potom vlastně, když už se to stalo s tím morčátkem, protože do té doby, že ho nějak nemohla, až jela do kina, tohleto, tamhle to prostě nechtěla to zprovoznit. Víte, co mě vždycky nejvíc zaráží, když slyším něco takového? Za A. Dobré, morče tam prostě umrzlo. Za B. Kde byl ten pes? když jeli do kina. Oni, oni furt někde trajdají a ten pes nikde. Jo? Po každé stream Adela uh, něco vysvětluje, něco chce obhájit, pes nikde, je venku. Jo? A přidává ty svoje motivační shorty, pes nikde, je venku. Jo? Jakože ona je venku a pes nikde. Jako, tohle mi to mi přijde úplně, úplně mimo, mimo uh, to, co Adela jako přidává na svoje sociální sítě. Tak potom vlastně se jenom otočilo jako kolečkem, no, tak to je taky jako zajímavý, ale dobře, tak jako každý nemusí být talent na, na zapínání to peníž, Podle Tohle mi přijde, ta to řekla strašně monotónním hlasem, kdyby to řekla takovým tím sarkastickým, možná to tak fakt myslela, ale podle mě to byl jako sarkazmus na to, že ona vlastně zmínila, že v tam nebyl prostě žádný chytrý člověk, že tam byli prostě jenom hlupáci. Ale prostě... A nebo prostě, že Adela nechtěla, nechtěla topit a prostě ten křeček to nezlát. Prostě ona mě volá a no, já morče, morče, tak to morčátko vem a prostě dovezem ho k mojí mamce prostě do kolína, do baráčku tam prostě ho mu uděláme hrobeček, všechno, protože že ho mám tam pohřbenou prostě svoji daisinku. Takže, tak... takže uh, Míša nebyla jako jediná, která ji nabídla tady tu možnost. Nebyla, ne, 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 já okay, tak. Dobře, jsem říkala, to, tě šleký, a... to je to je moc hezky tebe. Takže jak jako neuměl zapnout topení, když se otočí jenom kolečkem? Ale tohle už přece víme. To říkal David i na nějakém svém streamu, že stačilo otočit kolečkem, ale že Adela, a on byl pod velkým tlakem, a Adela to prostě nechtěla, že se tam nebude topit a tak dále, to už je docela stará informace, ale jako chápu, že tady se osvětlují staré rány, protože kopačka evidentně chce, aby se to omílalo pořád dokola, což je správně, neříkám, že je to špatně, jenom pro mě jako člověka, který reaguje na aktuální informace, pro mě není důležité připomínat její staré křivdy a to, i když je pravda, že já to připomínám pokaždé, když se jedná o, o něco s jejím psem, nebo pokaždé, dost často, že vlastně ona má na svědomí už jednoho králíka a jedno morče. No. Toto na tom obrázku je králíček, je to zakrslý králíček, je to lvíček, ten můj se jmenuje Monty, ten Adelky už umrz. Tam není o čem, tohle je prostě nechuťárná, měla by za to mít veřejný lynč. Regulárně, ať je to fyzický, nebo prostě ať lidi píšou škaredé komentáře, tam si to prostě zasloužila zaslouží si za to tu největší, největší bídu, jenom mladí lidi dávají bídu. Tak mě včera vlezli na stream a napsali mi tam s kulasem, že to Tohle je jedna z největších nechutností hned po té fotce nahé hey Adely. Fakt, tohle je jedna z největších nechutností, co na tom byla. A když jsem to slyšel, tak jako opravdu o Adele je pravda, že dneska jsem slyšel taky extrémy, co, co, toto, co Adela dělá. Ale tohle mi taky přišlo jako dost velký extrém. Tohle podle mě nedělá člověk, který má dvě a dvě jako v hlavě že jestli na ominku, až bude mít rakovinu, jestli ji taky nechám utratit. A jako mě to úplně tak dostalo, že jsem se rozběčela, protože vlastně moje dejzinka, že měla rakovinu na horním patře, obrovský tumor a prostě potom už chudáček do poslední chvíle jsem mi prostě krmila kašovitou stravou, aby mohla pít tak prostě ze stříkačky a všechno a fakt potom jako... Hele, ale v tomhle, to se to v tomhle ono je to sice smutný, ale v tomhle případě je to fakt lepší, protože přece no. nechceš nechat to zvíře trápit, to, Od ní tady to brát jako. Tak, a teď se k tomu vyjádřím. Jo. Tady jde jasně vidět, že ta Adela nemá vůbec žádný vztah, jako ke zvířatu. Ona nemá vztah ani k tomu psovi. Ona regulérně s tím psem chodí málo ven. Ona toho psa nechá uh, vykonávat všechny tělesné potřeby u nich doma na plínku. Pokud on to udělá někde jinde, tak ona ho bije. Jo? Ona ho bije. Tohle jsou ale věci, které řekl Kulas, tady tohle. To je uniknutá konverzace. A tohle řekl Kulas, že tohle se děje. A nepřímo to řekl i David, když se rozešli. Jo? Nechodí s ním ven. Dokonce, co jsem slyšel, ale tohle je neověřená informace. Takže Primu nedává ani jídlo, jo? že mu dává jídlo v malém míře oproti tomu, kolik by ten pes měl jíst. A jak si dozvíme na konci, tak to dává, jako, když je to nepodložená informace, tak to dává extrémní smysl. Jo, to, co teďka říkám. Ale tam ty nemohl zůstat. No Dobrou chuť. <laughs> to je random moment asi vystřínu, ale <laughs> přišlo mi to jako vtipné. Dobrou chuť. Doufám, že to máš aspoň kebab. Protože to vypadalo jako kebab. Ještě lhala, že ho dala k nějaký rodině, že jo? No, to je tak. A prostě to lhala, střičný. no. Lidi, co si furt myslíte, že králíček byl předán do jiné rodiny, <tějí> není to pravda, sám Fregamer to řekl. Ale ten králíček byl předaný do lesní rodiny. Lesní rodiny, ono, oni, ho vypustili v lese. Bože, tohle byl zase sarkazmus, kdyby to nikdo nepochopil. Doufám, že opravdu tohleto tady ten člověk zmizí, no, jako ať taky zažije, co to je normálně pracovat a... Já zas nepovažuju práci na sociálních sítích, že není normální. Jo? Myslím si, že Práce na sociálních sítích, pokud to někdo dělá dobře a kvalitně, můžu zmínit klidně Bendra, jo, ten má jako mů, videjka. myslím si, že na tom tráví jako spoustu času a myslím si, že by si zasloužil mnohem větší jako e, publikum. Tak si myslím, že to je prostě normální práce, stejně jako v televizi, v rádiu, prostě děláš zábavu pro lidi. Já ale nesouhlasím s tím, co, většina, co dělá většina tiktokerů a nemám rád Adelu proto, že prostě jak se chová, jo? kdyby ona točila jenom ty hauly, dělá si tam nějaké YouTube tutoriály, hej, mě by vůbec nevadilo, mě by to bylo úplně no. A myslím si, že je to prostě práce normální. Ale to, slečna to řekla moc dobře, měla by si jít zkusit práci manuálníma rukama. Jo, nebo prostě manuálně rukama. Jo, jestli můžu části tady toho streamu, já se dělám záznam, nebo udělám si záznam, jestli ho můžu použít do videa zítra. Jo, určitě. Jo. Uhum. Jenom prostě nechci dělat něco bez tyho Jako ta kadela vysílá veřejně, tam je tam nic vůbec nezal. Já doufám, že slečně nebude nic proti, že jsem to taky použil. Já jsem se teda dovolil jenom u kopačky. Takže doufám, že taky nebude nic proti. Ale uh, jestli tohle vidíš a, a, vadí ti to, že jsem to udělal taky, že jsem to použil, klidně mi napiš, já to video se tak, aby tam nebyla a vydám ho znovu bez tebe. Není to problém. Jo. A Adelko, ty mi nepíš, ty mi nahlašuješ videa a ty víš, že na to nemáš právo. U tebe zásadně uplatňuju fair use, nazdar bazar. Ty mi ani psát nemusíš, tebe pošlu někam. Lidi, tak tahle slečna ti si teď vymyslela, že s ní čekám dítě. Tak jestli je taková frajerka, tak ať zaplatí testy od, odsoství. Tohle je, co dával na Instagram jako první část svého příběhu. Tak kdo? No, nevím. Jsme... čekám s tebou, dítě, tak zaplať testy a počítej, že půjdu na policii kvůli šíření lži. Mně se líbí, teďka, jako, já nevím, jestli si toho všiml taky kopačka. Já, já, ty jejich story nevidím, protože je mám zablokované, když mi to lidi nepošlou, tak já se nepřepínám na druhý účet. Ale vidíte to taky, on s ním má předchozí konverzaci a pak se zeptá, kdo to je. My víme, že on ví, kdo to je, jo, ale tím, že tam je Adela v pozadí, tak dělá hloupého. Prosím. hlavně, že mě má v bloku, ona mě. Hele, ona mě už nemůže vytočit, jako já se už jenom směju tomu, jak je strašně oboha, jak už neví kudy kam. Já jsem včera viděla vlastně samozřejmě tu její reakci, když poslouchala to tvoje video, v době, když se zasmála tomu, uh, co jsi tam mluvil i o mně, tak bych po ní, jako ta obrazovka, kdyby mohla to přeskočit a jednu ji lísknout, tak už jsem to dávno udělala. Mně stačilo vidět, v jakém kon kontextu srovnala prostě. Jako kopačku, já ti dám takovou, m, takový malý nástín, ná budeš muset asi některé věci víc prostřihávat, jestli to chceš mít splněžené. Já, mě to nevadí, já na tom klidně budu mít žlutý dolar, že jo. jo? hlavně, tam není prostě červený, protože to ti prostě YouTube nepovolí vydat, jo. Ale, myslím si, že tady tyhle expresivní výrazy, že by někoho fyzicky napadla, to ti prostě neprojde, jestli to budeš mít poplatněné. Jenom tak, jako ať víš dopředu. No, mě žlutý dolar nevadí a to, mě to je šumák, že jo. To ona si nedokáže vůbec představit, to jako... To se no, nedokáže vůbec. Tenkrát, jak řekla, samozřejmě, já mám taky miminkou v nebíčku, no tak to by jí znovu. Dobře, ale u, těch, u těchhle mentálně zaostalých lidí, oni to prostě tak cítí, jo. Tam zase, já že zase, já těžce pochybuju o tom, že Adela ví, co je láska. Ne fakt, jako o tom těžce pochybuju, že ví, že dokáže specifikovat, co to je. Ať už je to k nějakému člověku, jako k partnerovi, k dítěti, k rodičům, k čemu, k, jako uh, tomu, cokoliv k tomuhle. Tady hraju s gumičkou, no, moje ADHDčko. Já se strašně těším, až se potkáme znova. Nebude, a pamatuju si, co jsi řekla, protože mi to můžeš říct do očí, čověče. chtěla jenom říct, dokud na sebe dáváš fakt pozor, protože nikdy nevíš, A je vyhrožování, to nechci. Gratuluju. A my mu moc gratulujeme a tobě taky, protože budeš teta tě se zlou barbí. Zlá Barbie je údajně ve třetím měsíci, co by odpovídalo času, kdy ten tvůj kulásek dělal na benzínce. A my mu moc gratulujeme a tobě taky, protože budeš teta. A Delka nebude teta, jo? No. Protože pokud se to potvrdí, tak Kulasí prostě opustí, jo. Doufám teda, že nebude s Adelou a bude mít dítě s jinou. Říkal jsem to předtím, říkám to teď. Gratuluju. Gratuluju. Tak dobře, se to video bude o něco kratší, ale uh, včera jsme stali streamovat a Adela začala streamovat taky. A uh, očividně, očividně si mu psovi nedala nažrat, protože ji skočil na stůl a ukradl strips nebo hot wings nebo prostě něco sky. A to je přesně to, co se mi dostalo už delší dobu. Prohlásil to Kolas v nějaké konverzaci se svým kamarádem, že ten pes mu tam kňučí a že ještě dneska nedostal najíst. No A ten se ho ptal, jestli včera večer něco jedl, včera večer taky ne. No, takže ona třeba toho psa nechá. Když to vezmu ten časový horizont, tak je to třeba dva dny bez jídla. Jak dlouho ho nechává bez jídla jako normálně? No, nevím, jo, zase nechci to úplně soudit, ale podle mě z delšího hlediska ten pes bude podvýživený nebo nebude zvyklý normálně na stravu. Pcečkám, co a potom to dává smysl, že on prostě skočí na stůl, má hlad, tak co má dělat, že jo, tak bum, sebere a jde, jde prostě... ...se sežral a Adela vyběhla, dostala hysterický záchvat a začala do toho psát spát mlíko, který obsahuje laktózu. Adela, kdyby si věděla, tak většina psů, uh, jsou na to i odborní články, většina psů, jako těch malých laktózu nezvládají. A i většina velkých psů laktózu nezvládají, je to pro ně extrémní zátěž na žaludek. Pokud se nepletu, nejsem, nejsem kinolog, tuším, že kinolog je ten, co se zabývá psama, nejsem kinolog, doufám, že se to fakt jako to, ale mám pocit, že jim ta laktoza nějakým způsobem rozleptává nějakou žaludeční stěnu nebo co a ještě jim to nedokážou zpracovávat nějak játra nebo tak nějak to bylo. Jo, ale říkám, neberte to jako bernou minci, uh, nepamatuju si to, ale mám to tak utkvěle v hlavě a doufám, že se nepletu, jo. Pokud chceš dopsat spát mléko, tak ať je to kysaný můžeš do něho psát, do psa cpát bezlepkové mléko, jo. To můžeme víceméně zrychlit, tam se nic... Musíš koteřit. Pár to vědět, ty vole, můžeme se na potlost. Já musím vykoupat sto pár dvěho žaludek. Napij se, zapij to. Já vím, co by ti možná pomohlo a to můžeš, ale já to tady mám. Já ti možná rozpíš napít mlíko. Oni můžou mít... Jako, z největší pravděpodobností, kdyby si Adelo neudělala vůbec nic, dala mu k dispozici jenom vodu, tak by se tomu psovi vůbec nic nestalo. Maximálně by si druhý den ukáknul. Ale z největší pravděpodobností by se nejspíš nic nestalo za celou tu dobu, co to smědl až do toho, než by mu to žaludek strávil. Pokud je zvyklý na normální stravu, pokud ty mu nedáš tři dny najíst a on to potom sní, tak se nediv. Jo? A tohle nechci říkat jako bernou minci, protože konverzace to může dneska mám na to short tady na kanále. Že to, jak je to prostě jednoduché udělat nějakou konverzaci. Já to dokážu udělat konverzaci s kýmkoliv. Během 20 minut mám tak záživný příběh, že to jste ještě nečetli. No? To může být jako román. A klidně vám to můžu doma natočit, jak scrolluju na tom mobilu. Za 20 minut to dokážu udělat. Úplně v pohodě. No? Proto já moc nevěřím tím, když je tam hlasovka. Ten člověk už pustí hlasovku, už je to složitější. I když dneska v tom AI taky to jde, ale kdo by se s tím jako tak jako drbal, ale ty hlasovky, uh, hlasovky, ty obyčejné zprávy, to je úplně jednoduché, fakt. Během 20 minut můžu mít s Kulasem tak zaživnou konverzaci, jakou jste ještě nezažili. Fakt, kde mi bude vypisovat cokoliv, co já budu chtít. Napiš se víte. Lásko, pane Bílý, můžou. Jo, jo. Jo, je v pořádku. Já se budu... Adelko, ty jsi chovatel, ježíš. Já bych normálně první lisknul tebe a pak bych lisknul ještě jednou tebe. Stíkačky dala, protože nechtěl vůbec napít se teď. Jak vodičku čistou, tak i mlíčko, aby ho to nepálilo v tom žaludku. Mm -hmm, to si udělal úplně nejlepší věc. Takže ten pes teďka těžko bude stravovat to uh, mlíko a zároveň bude mít pálivé v břiše. No, krása. Ale on to vzal umylem. on mi to sedl tady z postele, že jo, to jídlo. Že by to bylo díky tomu, že ho, buď ho nemáš vychovaného, nebo má extrémní hlad. No. Protože to jsou jenom jediné dva mož dvě možnosti, kdyby ten pes dokázal to vzít z toho. Za to nemůže, to máš pravdu. Ale může se to ty, Adil. Kdybych mu dávala nažrat, tak ti neskáče do postele a nežre ti tvoje KFCčko. A v životě, v životě jsem neslyšel, že ty... pes žral bílej jogurt. Jo, je to pro, pro psa škodlivé. Jak to může být? To nedíš! Ano, psům se dává. Jak chytl ten záchvat, jako. Je vidět, uh, kopačko, že ještě nemáš takovou imunitu v, jako na její keci jako já. Ale neboj se za čtyři růžičky, které mi pošleš, tak tě vezmu do učení a budeš stejný profík a stejný klid jako já. Pošli mi čtyři ružičky na TikToku, na kterém nestreamují. Děkuji. <laughs> Já to nemám zapotřebí ani na TikToku. A kozí mléko, protože neobsahuje laktózu. Tomu, tomu tvému psovi teďka musí jít pěkně zlé. A ještě tříkačko kačko od veterináře. Bylo to. Zatím teda. Teď. Mhm. Tak bude. teda když bude chtít. Mhm. Honza bude táta. No jo, ne teď. Za šest měsíců. Za šest měsíců bude Honza táta a ty budeš teta zlá teta z Prahy. <laughs> zlá teta z Prahy, jako dostal mě. Ještě se koukám tady na tohle jeho video. Dnešní tématem opět je Adela Půcová, ale já jsem pohledek Adel. Jan Kula je její přítel, který rozesílá jiné fotky a svádí to na Karolinu Lankovou. Já si nemyslím, že to svedl on na ní, ale že to tak vyplynulo z té konverzace mezi nima, protože Adela si strašně domýšlí. Kulásku tak uvidíme je to fake. Kopačka se k tomu sám přiznal, že to schválně udělal, že to posílám já. Tak on to nechce co, že? Dobrý, David, tak Cože? Dobrá, David, to je to. Tak on to yeah. To by se fakt potřebuje klid. Adelo, tak toho psa dej někomu, kdo tam ten klid bude mít. S tebou ten klid nikdo nikdy mít nebude. Prostě ty jsi případ. Normálně ty jsi horší jak delete, ty jsi víc vymazaná, než když něco smažeš deletem. jsem toho Já jsem nikde nic takového neřekl. To, že to bude svádět na Frega tože to, že to bude svadět na Karolinu Langovou, neznamená, že je to pravda. Pravda je taková, že jsme měli spolu hovor, ty jsi tam něco říkal o Adele, něco o své bokovce, a pak jsme... Počka, tak to neřekl v tom prvním videu a tohle video jsem ještě neviděl. Olala, takže on má, on má nějaké informace. Hej, ten kanál bude asi mnoha dobrá studnička jako na tyhle informace. Mm, mm, to je výživný. Poslal fotku, který jsme se oba dva vysmáli. Nedělej za sebe lháře, protože všichni víme, že to je pravda. Ale tím, že tam ta fotka byla zacenzurovaná, byla uvedena v konverzaci a víme všichni, že když na Instagramu něco smažete, tak se to prostě jenom vymážení se tam neukáže, jak třeba na Facebooku, že tato zpráva byla smazaná nevím, jestli to je tak ještě furt, já jsem dlouho nemazal nic na Instagramu, ale většinou to tak je, tak to prostě je možné, že se to takhle událo, neříkám nic, jo? A já bych tomu i věřil, že on to poslal. Fakt nemám zapotřebí si tohleto to vymýšlet. Fakt to nemám zapotřebí. Adelo, měla bys přemýšlet. A Honzo, ty taky. Karolina Lenková bude taky trošku dnešním tématem, ale to se všem včas dozvíte. Ten kopačka je konzistentní, opravdu konzistentní v tom, co se stalo, na rozdíl třeba od Adély, jo? Ta prostě co den to jiný názor. A Kulas tam říkal něco ve smyslu, že někoho má. A bylo to 16. července. Screenshot jsem udělal 17. v 1 hodinu 50 minut ráno, myslím. A teďka už tam ta fotka prostě není v tom chatu, takže logicky ji asi musel smazat, aby se nějakým stálem kryl. Protože je jasný, že mu Adela nejspíš vzala telefon a všechno si zkontrolovala. Všichni víme, jaký seš pejsek. Když na YouTube běžela tady premiéra tady toho videa právě z toho včerejška, kde jsem odhalil to, co Kulac udělal, tak se Adela na svém streamu dozvěděla, že jsem takovýhle video vydal, že tam jsou jistý fotky. V jsem viděl ta holka, najednou vypla stream a prostě... Uí! A oba dva po chvíli vyply stream a později potom oba dva dávali tady ty stolíčka. jo, jo, jo. jo. Já jsem ty storička chtěl dát do tohohle videa, ale když on je má v, ve svém videu, tak proč se budu namáhat, že jo, je to jednodušší, co Děkuji usmanilost mi práci, tyhle stojíčka, já to musím, protože mi to lidi posílají, takže já to musím všechno ukládat, musím si to jako přeposílat do PC, protože většina lidí mi to pošle prostě jenom na ten Instagram, na ten mobil, že v PCčku to prostě, jako v počítači to prostě neotevřu. Jo, takže ty jsi mi, hej, ty mi no ma, usnadňuješ práci, dodáváš mi content, hej, synku, kde ti, kde ti, kde ti mám poslat uh, zlatou medaili? To je za, po dlouhé době jako, mua, mua. Jo, nejdřív, nejdřív, je. toto stolíčko, který vlastně, mm, si to můžete přečíst, jo, jako, tam vlastně mm, plné řeči o, o tom, jako. <hým> odkazuje na tom, že ne Kules by měl podvádět, ale že Aděla by měla podvádět. Du Nejhorší na tom je, že je to pravda. Ona má někoho, s kým si píše, a píše si s ním úplně stejně, jako si psala uh, s Honzou Kulasem, než se rozešla s Davidem. Jo, viděl jsem ty konverzace, je to ultra spicy, doufám, že to někdo vytáhne. ve vztahu je prostě Není tam sice úplně všechno, ale je tam toho dost. Dost. Důležitá, ale jestli si nevěříte, tak o čem potom ten vztah Další stoličko, a proč tomu věřím, že to je reálné? Protože jsou tam i fotky. Jsou tam i fotky. Je Adela. buď to asi... Kdyby něco, tak ty nahé fotky celou co teď vyleze, měla pouze Karolina Lanková. Jo, a předpokládám, že ta Karolina Lanková je ta, která dostala ty peníze od Adely, takže ona to tak ještě narafičí. Hej, jestli si to fakt ty a ty fotky nemáš v tom telefonu, prosím, vem tohle a zajdi na policii, Uh, dát trestní oznámení za špinění tvého jména. Jo? Adela potom bude muset udělat veřejnou omluvu, která bude extrémně ponižující pro ní. Jo? Za pomoci kulase uh, říká, že Karolina Lanková rozeslala jí nahé fotky. Každopádně nevím, proč by se měli posílat fotky mezi kamarádkama a určitě teď tu fotku nemám od Karoliny, mám právě od tvého přítele. Já nevím, co ti nabulikoval, ale později za chviličku si to ukážeme. Pak je tady další stoličko, kde kulase sedí venku na lavičce, se to, to mi přišlo do Instagramu a byl u toho popisek, že by ho vyhodila z bytu? A já, ne, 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 ne. Pak jsem se zjistil, že on prostě byl jenom na procházce, kdy ona ho fakt jako vyhodila z bytu, ale pak ho vzala zase zpátky na chvilku. se zase pohádal, že je smutná se smutnou písničkou. Udělal jsem si záznam ve fotkách v galerii, jsou tady časy, datumy, a ano, den předtím, nebo dva dny předtím, no v podstatě den předtím jsem streamoval s Ondy Mikulou, měl jsem s ním zápas a vyhrál jsem. Ten zápas byl kolem 8. hodiny, 8. 9. hodiny. Tady, tady je vlastně ten záznam, tady je ten záznam, tady. Jo. Takže to je zase persona. Ondy Mikula, Ondy Mikula, Ondy Mikula. Pak teď ten screenshot. Nemám důvod si to vymýšlet. Kula si proč prostě neřekneš, že jsi mi to poslal? 17. července. Ty to je měsíc staré? tak to asi neudělal, jakože, že by, jí to poslal, že by mu to poslala ta, ta Karolina Lanková. Ha, ha, ha. To je to normálně ten, ten kluk, je game breaker. Normálně ten tahá ty S, že tolik S už není pomalu ani ve hře. Extra CZ. Šupohalika byla osuzena za trestný čin, podvod s penězi a křivé obvinění. Bizarní influencerka dala pulcová 28 let, ale já šupohalika Kadele lidem vyhrožuje vězením na základě vymyšlené. Si podali kvůli nezákonnému chování při sjednávání půjčky. Ona teďka, ona teďka jedná to já vím, tak ona jedná teďka s home kreditem a s providentem na půjčku, kterou potřebuje na přestěhování se do nového bytu, aby měla na kauci. Já jsem tenhle segment ohledně toho extra určitě vystřihnul, takže pokud chcete se na to podívat, tak se běžte podívat ke Kupačkovi na jeho YouTube kanál, protože za mě tam není žádná důležitá informace, ale je to zajímavé, jo, ale není to takový ten game breaker. Jo, který by se mi prostě. Tady je další záznam. Uklid ten telefon, Já, opět to je s tím Tomášem, kdy ona tam po něm piskuje, žve. Zase, všichni jsme to už tehda viděli. Běžte ke kopačkovi na jeho video, pokud si to chcete pustit celé. V klidu uh, nemám nic proti tomu, prostě vypněte si tohle video, jo, proklikněte se přes uh, odkaz v popisu videa, a podívejte se na jeho videa, on to tam bude mít celé i s tímhle, ale tohle jsou staré informace, už jsme to několikrát všichni viděli, jo? To prostě už vylezlo na, na povrch hrozně dávno. Já se tebou být nechci, už se s tím smíš. Ah, takže? Takže toto asi bylo v každém vztahu, si myslím? Da. Bylo, bylo. Co jsem zjistil na internetu, tak v každém vztahu ona se chovala úplně stejně. Já chci, abyste šli buď ve středu, nebo ve čtvrtek, co Karolina v práci do apartu. A trošku jí tam udělali halo, aby Karol, Karolina viděla, že si nemá s sebou zahrávat. Protože jako ona opřímně... Chápete a... to, že tahle pseudoprincezna uh, s zveblodí um, zadkem na obličeji jo, posílá někoho, aby někomu dělal zle v práci? Hej, jediný člověk, co to vzal vážně a udělal to, tak je podle mě Lobotom a zaslouží si nejvyšší trest stejně jako Adéla. A pár tu dělá ostudu jako... Se... Proč stojí, jako kdyby kula celou noc nakládal tam, kde slunce nesvítí? <laughs> oh, bože. Ano, napsala jsem na apart, protože ty tam nemáš co dělat. Ten tady hodí, brzo to se těž. Ta, ta holka je případ, normálně ona je, ona je vyšinutá. To, tady to šlo úplně vidět, jako je, proč, proč, proč bys to dělal, proč by to někdo dělal, proč by tohle vůbec někdo dělal. A ano, spousta lidí tady dělá kroky, aby ty si zmizela ze sociálních sítí, jako je TikTok, YouTube, Facebook, Instagram, bla, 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 bla. Proč tady nemáš mm. co? Nemáš tady co dělat? A uh, ona tady má co dělat. Má tady zavřít svoji kariéru, zakopat se, a už se nikdy nikdy, nikdy neukázat. Tak, Toto video je momentálně u konce. Ještě si tady pustíme parté, který udělal Jimmy pro Adelku. Tady je. Tenhle moment vám zacenzuruju, běžte opět k němu na, na to, na jeho, na jeho video a běžte se podívat tam na to, protože já si myslím, že tohle mi YouTube claim ne, parte udělat to takhle, toto, to. všechny ty věci, které si myslím, že jsou za hranou toho. A já jsem pod drobnohledem, protože mám opravdu hodně nahlášených videí. Žluté dolary. Já, na... já si ani nepamatuju, kdy jsem naposledy měl zelený dolar, jo? jo. Takže žluté dolary to je prostě můj nejlepší kamarád na videích. <laughs> Přijde mi, že to mám prostě pořád. Tak přesně kvůli tohohle to nebudu riskovat, že by tam byl červený a že by to mělo nějaké, nějaké sankce, jo. Takže běžte radši k němu. Doufám, že není pod takovým drobnohledem. Kdyby byl už, by to asi pryč to video. Já to riskovat nebudu. Já to fakt riskovat nebudu. Já se s tím s váma loučím, eee, tohle video bude ultra výživné, já, ten záznam má dvě a půl hodiny, dvě a půl hodiny, já to teďka budu stříhat, takže, a to ještě plánuju druhou část, jo, o, ohledně toho, co se objevilo na Feddetově kanále, kterou vydám asi zítra, protože to, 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 to jenom to video má 40 minut, plus nějaká reakce, to je hodina a půl, Dejme tomu, jo, pak to sestříhat, ty brdě, to bude, Ah, to bude pain, toto. Jo, já. já se s váma loučím. Nepodporujte Adelu, protože si to nezaslouží. A my se uvidíme u zítřejšího videa, který bude vlastně part 2 k tomuhle, co se za posledních 48 hodin stalo. Ale já to prostě rychleji nedávám, já chodím do práce, já stávám ve 4 ráno, přicházím o půl třetí, o půl čtvrté, jak kdy... Jo, podle toho kolik je práce v práci, jak dlouho trvá doprava a tak dále a tak dále. A ještě do toho mám i svoje povinnosti, svoje koníčky. Tohle dělám vyloženě pro zábavu a pro vás, pro lidi, jo, což za to svědčí vlastně, prostě, že mám všechno skoro nespoplatněné, samé žluté dolary, jako rá... když vidím zelený dolar, tak si pomalu můžu bouchnout šáňo, jo. <laughs> prostě tak to je. Ale... Uh, I tak jsem moc, moc rád, že to sledujete, i tak jsem moc rád, že to podporujete, že to lajkujete, že to komentujete, já se nad tím neskutečně bavím. A já se s váma budu těšit do dalšího. Čus!